Bojujete se složitými softwary a Excelem? Topíte se v administrativě, ztrácíte dokumenty a máte chyby v datech? Trápíte se ručním přepisováním PDF souborů a papíru? Nedokážete se rozhodovat na základě svých dat? Máme pro vás řešení. Představujeme vám Modulario, průlomovou technologii, která vás zbaví trápení s podnikovými softwary, Excelem i vývojem vlastního softwaru na míru. Modulario je platforma, ve které můžeme vytvořit jakýkoliv interní systém pro vaši firmu, plně přizpůsobený jejím potřebám a požadavkům. Na začátek si můžete vybrat z desítek připravených vzájemně propojených modulů, nebo vám vytvoříme moduly na míru. Už se nebudete muset přizpůsobovat existujícím řešením a pevným procesům jako u tradičních krabicových systémů. Modulario je plně konfigurovatelné a rozšiřitelné přesně podle vašich potřeb. Stahujte přizpůsobené tiskové sestavy, generujte nové dokumenty jedním kliknutím nebo automatizujte jakékoliv úkoly, které vám dnes zabírají hodiny času. A navíc, vy ani vaši zaměstnanci už nikdy nebudete muset ručně přepisovat žádné dokumenty do systému. Ať už jde o faktury, účtenky, servisní zprávy, katalogy nebo jakékoliv jiné PDF soubory a papíry. Zajistíme také, aby vaši zaměstnanci viděli pouze to, co skutečně potřebují. Všechna vaše data budete mít na jednom místě, abyste mohli dělat důležitá rozhodnutí na základě přehledných statistik. Zapomeňte na desítky nepružných krabicových řešení a složité Excelové tabulky. Digitalizujte svou firmu s Moduláriem a ušetřete desítky tisíc eur ročně.